Tak vítajte, milí diváci, pri ďalšej časti Červeného stanu, na ktorý ste sa všetci so mnou tešili cez Facebook. A ja tu vidím, vítam dneska nášho Jirku Ledvinku. Vítaj, Jirko. Ahoj. Tak, ako si počul, veľmi sme sa na teba tešili. A ja som teda dala na Facebook, že sa budeme rozprávať, tak vlastne ľudia sa zapojili tým, že poslali rôzne otázky. Tak, ak súhlasíš, tak začneme tými otázkami a uvidíme, čo bude. Dobre, tak jo, idem na to. Tak poďme na to. Takže, prvá otázka, na to si už síce hovoril, ale možno, že sa niečo zmenilo. Takže prvá otázka je, že čo tebe v živote robí radosť a čo teba teší? Ono si to asi nedá takhle říct, protože to je soubor věcí prostě toho běžného života. Jo, takže to není jedna věc, dvě věci a tak dále. Prostě, když je ti dobře, tak je ti dobře a můžeš dělat cokoliv. Je to, řekl bych, trošku jinak, než že by si se musela vybírat, jakože tohle mě baví a tohle mě nebaví. Asi tak. Čiže dá se povedať, že tebe je dobré 24 hodin denně už? To nevím, jestli to můžu takhle. Může tam někdy přijít nějaká myšlenka, nějaká emoce, která je mimo toto, to se prostě děje, ale není potřeba to řešit a brát na zřetel, asi tak. Mm-hmm. Čiže ještě a tebe se stane, že ti ta mysl něco vygeneruje, tak ještě se trošku popracuješ teda? Stane, ale vlastně je to jak kdyby jedno. Že už tam máš tu lehkost. Mhm. Uh-huh. A chodí ti to, prepáč, chodí to ešte aj do emócií, že zvykneš, že ťa chytí aj napríklad nejaký strach alebo úzko, že nie je to len myšlenka? Jo, sú tady ty emoce, ale jak říkám, tam už jde o to iné nastavení, kdy sa k tomu stavíš inak a proste ti to nejak, ti to nevadí nebo to neřešíš, takže skoro jak kdyby to nebylo. Uh-huh. Tak ešte sa k tým emóciám podľa mňa tu dostaneme. Tak ďalšia otázka je, čo by si poradil ľuďom, ako sa udržať v tejto ťažkej dobe v tej viere, v to, že to bude dobré, že sa to zmení? Já bych se ještě vrátil k té první. Jak jsem mluvil o té radosti, ono to hodně souvisí s tím a to je, myslím si, velké téma, je potřeba to zdůraznit. Jak tady vidíš ten život? Jestli to tady přijímáš se vším, co je a zároveň vlastně seš v tom pěkném, neznamená to, že přijmeš tady něco zlého pro tebe nebo tak. No. Hodně moc to souvisí s tím, že tady chceš být, že se ti tady vlastně líbí, že máš pro co žít a tak dále. Proto ty tady můžeš žít pak v radosti a v tom úspěchu. Pokud to vidíš jinak, tak to nejde. Takže ty teď mluvíš o těžké době a tak dále. Myslím si, že teď to lidi berou asi jako víc těžší, ale byly tady i doby, které se brali taky za těžké a ty otázky byly v podstatě stejné. No, takže já bych to nějak nerozlišoval, prostě je to tak, jak to je. Je to z nějakého důvodu a má to tak být, protože kdyby ne, tak by to tak nebylo. Ale i přesto je úplně jedno, jak moc těžká je doba. Je potřeba tady ten život brát vlastně s tou lehkostí, s tím pěkným a tohle to nechat za sebou. Není to sobectví, nic takového, to rozhodně není k tomu, tady nikoho nevybízím. Ale budou to ty lidi vlastně dělat proto, aby jim tady mohlo být dobře navzdory době, ať už bude jakákoliv. Ano. Jedna žienka píše, že či si ju vezmeš. Ne. Ale sme si robili srandu, lebo ona má muža, ktorý hovorí po nemecky, tak si sme sa smiali, že si môže dovoliť položiť takú otázku, lebo to je frajer neprečíta. Ideme ďalej. Že či vieš povedať niečo k výchove detí? Tak to bude asi hodne obecné. No. Tam je potřeba hlavne respektovať svobodu. Jo, a být vlastně upřímný k tomu dítěti, nedělat z něj až za stolik dítě, mluvit s ním jako s vyspělou bytostí, to si myslím, že je jeden z hlavních základů a faktorů, jak to dítě vlastně pak vést dobře, protože i to dítě pak bude mít v tebe důvěru, že mu vlastně jakoby nelžeš, neobracíš věci, nezlehčuješ je, že se s ním budeš bavit prostě na rovinu a tím mu můžeš hodně pomoci do života. Zároveň je dobrý na ty děti jako netlačit, neříkat jim, má to vypadat takhle a takhle, komunikovat s nimi, zeptat se jich, jak to cítí, proč to tak je. Zároveň jim třeba navrhnout jiná řešení, ale
nikdy netlačit. Mm-hmm. Jo. A zároveň ještě, ale tím nechci říct, aby tam byla taková ta, jak je dneska v módě volná výchova. To taky ne. Ten rodič musí mít autoritu nad tím dítětem, jinak se ti to vymkne z rukou. Jo, pokud tam nebude taková ta přirozená autorita, že já jsem ten rodič a to dítě prostě nějak vedu a nechám to na volno, no tak to dítě to samozřejmě vycítí a bude si dělat, co chce, což není vždycky dobré, protože to dítě zatím nemusí vědět vždycky, co chce a co je pro něj správné. Takže tohleto je potřeba si nějakým způsobem pohlídat. Uhum. No a ty si vravel, že nevnímať túto dobu ako ťažkú a napríklad pre nás rodičov je, je vlastne, že sa to tak podsúva, vnímať to ako ťažké, ako najmä konkrétne, keď teraz sú nejakí ľudia v mestách a sú zavretí v tých bytoch a je vlastne ako obmedzené s tými deťmi ísť, takže ako to vlastne s tými deťmi, aby aj oni to nevnímali, že vlastne je nejaká kríza. No, to pak záleží na tobě jako na rodiči. Pokud ty se tak nastavíš, že se to prostě zvládne a že to projdeš nejlíp, jak umíš, tak to dítě to z tebe odchytne. Ty mu to předáš, protože s tebou je v kontaktu vlastně nejvíc, takže právě takhle. Mhm. Ako se neudusit v růžke? Tak s tím asi neporadím. Ale chápu dotaz. No. Zatím to jinak nejde, já to taky respektuju, tak jak to je. Akorát já mám asi výhodu v tom, že já nikom nemusím moc a když už, tak maximálně na benzínku a tím pro mě rouška končí, když přijedu domů, takže. Takže nastavit si to tak, aby jsem nemusel být tam, kde se ta rouška nosí. Taky to jde. Pokud to teď někomu nepřipadá nepředstavitelné a nebude tvrdit, ale já tam musím a už si najde ty důvody, tak šlo by to též. Je úplně zase zdůrazňuji jedno, jaká je doba. Pokud si to nastavím, že chci opravdu pro sebe to nejlepší, tak se to projeví, i kdyby já nevím, co se dělo, je to úplně jedno. Ten duch vlastně můj nebo to božství si se vším dokáže poradit. Jde o to, jak moc si dovolím tomu důvěřovat a kolik tam mám omezení. Nejlepší je tam nemít žádný. Úplně nejlepší nastavení, co jde, tak je potřeba tam mít prostě nemám omezení, nastavím si, že to tak bude, ale nezajímá mě, jak se to stane. Hlavně tam nemít otázku, jak. Protože tam už jdeš do těch omezení, jak by to teda mělo vypadat a bohužel se ti to splní. To spíš je na škodu kolikrát. Že ty pochybnosti, čo mám, tak ty se začnu plnit, když jim dám potom. Ne pochybnosti, to taky, ale hlavně hranice. Aha, ty, tam, ty tam máš vlastně nastavený, jak to vypadá, co je kolem tebe, nějakým způsobem to zhodnotí tvoje mysl, co by bylo možné a co nebylo. A to je právě ta chyba. Ty to nesmíš věřit. Ať si hodnotí, co chce, ty tam ní, že pro tebe toto neexistuje. Aby se mohlo právě zjevit to, co má, protože to správné kolikrát nekoresponduje s těmi hranicemi. Tej mysli. Přesně tak. A to, čo má, ty si povedal, aby se mohlo stať to, čo má, čiže je to pre nás nachystané, je to božské, ta božská ano, varianta. Všude a vždycky. Ale čiže, a kto ju vlastně vymýšľa, keď nie ja? Ten zdroj, alebo? Ty rezonuješ jako božství vlastně s tím, co tě bude naplňovat. To už je dávno vymyšlené. Ty máš spoustu možností. Když už se nebereš jako člověk, jako by nemáš tam tu osobnost, neřešíš to tolik, jsi pořád člověkem, teď nechci říct něco jiného, jo? Tak vlastně ty víš, že jsi v to božství, nemusíš nic řešit a dostáváš nabídky. Jo? Pokud je dostáváš, tak si vybereš. Na tohle kývneš, řekneš ano, tak pojďme to rozvíjet. A to božství ti dá zase vlastně páky k tomu, aby to šlo uskutečnit. A nebo to nedostáváš ty nabídky, protože to není potřeba. I to se může dít. A vlastně zadáš si, že si dáš to nejlepší pro mě. Jo? A nevíš, co to je to nejlepší. Což je v pořádku, to nemusíš vždycky vědět. Tak pak ti vlastně přijde zase, ale jenom to, co s tebou rezonuje. Pokud by ti přišla nějaká nabídka, která nerezonuje úplně, tady si musíš pohlídat. Mysl bude chtít urputně se snažit tě do něčeho zavlít, takže ty už si tohle, řekněme, dovolíš a něco ti přijde, nějaká nabídka. A ty, když to začneš hodnotit myslí, tak si řekneš, no,
tam by to mohlo být dobrý, tam bych měl ty peníze nebo to zázemí, ale nekoukneš se na ten zbytek. A v tom zbytku ty už cítíš mrtvo, že tam jako to už není ono. A mysl řekne, a to nějak přežiješ, to nepřežiješ, tohle ne. Musíš říct všechno, co má 100%, nic jiného. Jo, tady to je vlastně základ, protože když to neuděláš a vemeš tu půlku, vždycky tě to někde dožene. Jo, ten zbytek, který tam nerezonoval, tě vždycky dožene a nakonec se to nafoukne do větších rozměrů a stejně budeš muset z toho pryč. Vím, o čem hovoríš. Takže proto si ušetří spoustu času a trápení, když tam i hned na začátku dáš 100% a jakmile to neuvidíš, i kdyby se to tvářilo jako lesklý balíček, který se třpití přes celé nebe, pošli ho pryč. Pokud tam není to, ta rezonance naplno. Například s mužmi. Žena, keď si muža ano, vztahy, na vztahy to platí určitě. No, ale to mi znie aj tak, že keby napríklad človek, napríklad nejaký človek nevie, aké má poslanie alebo nevie ešte, čo by v živote mohol, tak keby si aj kľudne nastavil, že nech sa mi deje iba to božské a vlastne ani nemusí ano. vedieť, tak len vlastne čaká a môže sa mu ten život tak pekne rozvíjať a ukazovať. Áno. Jen ať si ten človek pohlídá, pokud tam bude cokoliv, co by mu nesedelo, přes co by sa musel nutiť, nebrať. Jo, bacha na to, mysl dokáže mít opravdu přesvědčivé argumenty, proč by jsme to měli vzít a proč by nám to mělo stačit. Takže toto ne. Jsme tu proto, aby jsme žili v radosti a v naplnění, ne v nějaké polovičatosti. Mně tak dlhšie trvají ty pauzy, kým se mi ty kolieska prepojí, keď něco hovorím. Klidně tam ty pauzy mě jsou důležité. Dobré. Ďakujem. Taká zaujímavá otázka od muža, že ako rozoznať pravdu a čo je vlastne pravda? Pravda je pro každého jiná, protože každý máme svoji realitu, takže to, co s tebou rezonuje naplno, nemusí rezonovat s někým dalším. Takže bych zaprvé nehledal nějakou obecnou pravdu, která platí pro všechny. Toho bych se úplně vzdal. Některé věci tak můžou být a některé ne. No a jak to rozeznat? No jednoduše, pokud to nerozeznám a nevím to, jestli to pravda je, tak ji není. Je to opačně. Že ak nemám z toho pocit, že je to pravda, tak není pro mě. Přesně tak. Tak se v tom nemusím pitvat, zase ušetřím si spoustu času. A utrpení, řekněme, v úvozovkách někdy. Prostě, keď tam není dobrý pocit hořčom, tak trvají z toho preč prostě. Tak nic. Může tam být třeba neutrální pocit, jo? Nemusí tam vyloženě být něco negativního, když něco přijde, může tam být takový jako neutrál, že je to jedno. V tomto případě je jedno, jestli si to zvolíš nebo ne. Ale zároveň jako nic se nestane, když tomu řekneš ano, ale zároveň bych čekal na něco jiného. Pustil bych i to. Pokud někdo chce jít ještě dál, víš, takový. No a každý máme teda tu svoju realitu a potom máme tu nejaké kolektívne zážitky, čiže napríklad, že všetci teraz nosíme rúšky alebo že všetkým sa nám niečo spoločné deje, čiže ako môžem mať tú svoju realitu v tej kolektívnej? Ja bych tu kolektívne úplne vyloučil, měl tam jenom tu svoji. A je mi jedno, že riešime rovnaké témy. Ano. Protože pokud ty teďka uznáš, že je tam něco kolektivního a pustíš si to do té své reality, bude ti to ovlivňovat a nemusí to být vždycky dobrým způsobem. Tak to je to tajemství. Tam to nemá co dělat u tebe. Ty rozhoduješ, koho si tam pustíš a co si tam pustíš k sobě. Ano, říkáš to dobře. Ináč, to je veľká pravda, pretože mne sa darilo veľmi dobre cez tieto pandémie a tak. A potom zrazu som v decembri alebo v januári začala brutálne tlaky, že bola taká kampaň, že očkovanie, na Slovensku bolo, že očkovanie je sloboda a že musíme byť strašne empatickí. A že vlastne tí, ktorí ako keby sme sa mali dobré, tak vlastne asi nevieme, čo všetko strašne sa deje v nemocniciach. A ja som tu začala ako nadýchovať tú zodpovednosť, že by som asi mala aj rýchlo ísť do nemocnice a zachraňovať tých všetkých. A tak som to nadýchala, že som až sama ochorela. No, nemôžeš je zachrániť, takhle to není.
To nejde. Ty za to neneseš zodpovědnost a prostě je to, jak to je. Tady jde ještě o to, že spousta lidí si představuje to božství tak, jak si ho představuje. Že tam je všude jakoby ta harmonie a že to všechno dopadne dobře. A když něco nedopadá podle jejich představ, už to nepouvažují za božské, což je chybou. I přesto, že některé věci dopadnou, řekněme, ve tvých očích negativně, přesto to je správně. Ale mě, keď negativně, nie tým druhým. Či aj to je už jedno komu. To na tom už nezáleží. A věděl by si... Vem si tam, promiň, že tě přerušuju, vem si tam jednu věc, ty vlastně máš nějaké nastavení, nějak to, bys si to přála, aby to bylo, a ono se to neplní. To znamená, ty uděláš nejlépe, když to přijmeš, že to tak je, a nebudeš se tím už víc zabývat. To znamená, jak jsi říkala, že jsi chtěla ty lidi zachraňovat, že ti to tam vlastně, řekněme, ta mysl dávala, ty víš, že tu možnost nemáš, že nemáš, jak je zachránit. Když to vezmeš i logicky, řekněme, tak to nejde. Jo, a to je přesně ono. Tady by se směla zarazit a uvědomit si, ale já nemůžu dělat víc, než to, co dělám teď. Pokud bys udělala to, samozřejmě mysl může říct, no ale může se jít někam zeptat a tak dále, jako pomáhat někde. Zase, ty víš, že to třeba nejde z toho tvýho bytí, že to prostě nerezonuje, že se do toho tlačíš, už to není dobře. To bys musela mít, ano, tohle je má náplň, to teď chci mít. Pokud by to tam bylo, je to správně, udělej to. Pokud ne, nepovažuj to za něco, že děláš něco špatně, když to tam není, prostě to nemáš dělat. Je potřeba respektovat i tady tohle. Neznamená to, že se hned někam navlíkneš a budeš pomáhat, protože bude to pro tebe zase mínus, dostaneš to najevo, že to děláš špatně, protože to s tebou nerezonovalo. I přesto, že se to jeví jako super věc, že někomu pomáháš, ty tam nemáš být. Od toho jsou zase jiní. Jiným to přijde, se kterými to rezonovat bude a ty tam mají být. Kdyby náhodou někdo chtěl odpověď nebo si myslel, že to nikdo dělat nebude, není to tak. Vždycky je tu někdo, kdo je přesně určen pro tyto věci. Vieš niečo viac povedať o samaritánskom komplexe, o tom, keď máme pod ten niekto v sebe ten kol, že musíme všetkých zachrániť a že, ve skutečnosti a že to je to dobro. Je to sugerované, ty to v sobě nemáš takovouhle míru a nemáš mít, protože to tě zlikviduje nakonec. Ty se tu totiž obětuješ, když tohle uděláš. A na to by si lidi měli dát velký pozor, protože místo toho, aby se ti to vracelo v pozitivním, jak si někteří myslí, že když budou dělat dobré skutky, takže to je dobře, nebo dokonce si myslí, že to po nich Bůh chce, což je nesmysl. Pokud tě to začne likvidovat jakýmkoliv způsobem a budeš se tam cítit špatně, musíš z toho okamžitě ustoupit. A nenech se přesvědčit tím, že je to dobrá činnost, že přeci by to tak mělo být. Přesně by to tak být nemělo a poznáš to okamžitě. Jo, jdeš vlastně proti sobě a pak se někteří ptají, proč se mi stalo to a to, když já tady celý život pomáhám. Přesně proto, aby si ten člověk uvědomil, že udělal vlastně chybu. Tohle není dobře. Že to máme tak sugerované, že se máme starat vždy o těch ano. druhých a nestaráme se o seba. Kdyby se každý možno postaral o seba, tak by zrazu byl pokoj možno, ne? No právě to je to řešení, protože kdyby každý vlastně si tady nastavil ty hodnoty jako vysoko v uvozovkách, tak aby tady byl spokojený, no tak to vlastně v uvozovkách zase chytnou další a další a další a proto už by tam tahle ten druh pomoci nebo tenhle ten druh pomoci nemusel být, protože každý by na tom byl natolik dobře, že by nebylo potřeba to dělat s takovýmhle utrpení, to je... A v takové jako kaší, teď mě tam jde do hlavy, to je nesmysl tohle. Takhle to bude vždycky tak, že někdo natáhne ruku, ty mu něco dáš a pokud ten člověk nechce nic dělat pro to, aby se tady měl dobře a chce jenom brát, je to jako házení hráku na zeď. Takhle nikam nedojdeme. Ještě já bych se chcela opýtat, že někdy... som nad tým tak rozmýšľala a mala som akoby hnev na Boha, že
nie je jasné, že to, čo sa tu deje na tom svete zle, tá bolesť a utrpenie, že to je ľudské, že to my si robíme ľudia navzájom. Mm-hmm. A potom tu príde taká úvaha o tom, že ako s tými deťmi si povedal, hej, že z jednej strany im dávame tú slobodu, ale z druhej strany im dávame tú hranicu, lebo si uvedomujeme, že sú v nejakých veciach ešte nevedomí, hej, vybehli by na cestu alebo by ja neviem čo. Mm-hmm. A že vlastne tá moja otázka pre Boha je, že prečo nás nechal zajsť až tak ďaleko do takého zverstva, že či sa nedalo nás zastaviť skôr, alebo ja neviem. Zase proto, že sme si to vybrali a lidstvo je na takovém vývojovém stupni. A zároveň, kdyby tě zastavil, musel by předělat vlastně tebe od základu, abys taková nebyla, a to by udělal všechno za nás, to by nemělo smysl. To by se vlastně lidstvo nemohlo vyvíjet ve svobodné vůli. No a čo teda stvoriteľ vedel, že kam to až zájde vopred, alebo to ano. Objavoval? On to vedel. A bol z toho aj on smutný? On je tiež smutný, keď sú ľudia smutní, alebo on iba si drží tú nulu? On to samozrejme nejakým spôsobom vnímá a musí vnímať, ale zároveň to nemôže byť namočený, pretože to by nemohlo byť v tom svém a zase operovať na té vysoké úrovni. Jo, to nejde. Nemôžeš sa do toho namáčať. Stejne tak to platí pro lidi. Ani ty se nemůžeš namáčet do utrpení, pokud chceš někomu pomáhat, tak musíš si dovolit být někde jinde. Ty se tam můžeš podívat do toho utrpení, abys to vnímala, pokud chceš, to můžeš, ale je potřeba, abys byla schopná vlastně i z toho vylézt ven a být nad tím. Zase opět není to sobectví, jak se tu u některých jakoby říká, že když tam máš tu nulu, jak říkáš, tak ty vypadáš jako, že tě to netrápí, což je pravda, to je dobře. Tebe to nesmí trápit. Jo? Ty tím vlastně dáš tomu člověku najevo, můžeš tam i ten klid. Nemusíš to vůbec takhle brát, jako to utrpení. To si vybere každý zvlášť. A už nedej na to, že ti to ten člověk vyčítá, že to bere, že ty tam nejseš v tom utrpení. Ty se nesmíš nechat stáhnout. Jako neměla bys. A když necháš, tak z toho stejně zase vystup. Tak se taky nic neděje, ale není to dobrý způsob. Ja? Nejseš žádný spolutrpitel, proto tu není nikdo. Mm-hmm. Jasné. Otázka, kedy skončí pandemia? To nevím. To bude prostě záležet na lidech. Ale tak, jak to přišlo, tak to zase odejde. Mhm. A ako to teraz cítiš podľa toho, ako nám to ide, bude ešte musieť byť nejaká iná pandémia ďalšia? Alebo nejaká hovadina? Takhle. Dokud budou se lidi zdávať svoje moci a věřit, že to tady je normální, to takhle mít, no, tak přijde cokoliv. Tam si uvědomí jednu věc. Ty dostaneš nějakou zprávu, ať už z médií nebo od někud, chystá se na nás to a to. A co udělá člověk? Ten řekne, aha, tak tohle je ta skutečnost, která se na nás chystá. On neřekne, jo, tak pro někoho to tak bude, kdo to přijme. On absolutně vlastně ztratí tu svoji nadvládu nad tou realitou, tu moc a řekne, jo, tak takhle to je. A šup, a už to tam máš. Tenhle jediný pohyb tě donutí to přijmout. Ty kdyby jsi řekla, jo, tak existuje to tady, někdo si to nějak stvořil nebo nějak to vzniklo, už je jedno jak. Ale já to vlastně neberu do sebe, řekněme, že někteří to třeba potřebují ještě si tím projít, ale já to ve své realitě nemám, tak to tam mít nebudeš. Tady bohužel se bere to, že to, co čteš, vidíš, slyšíš, ať už odborníci to říkají nebo někdo jiný, tak ty to vezmeš za své místo, aby se zarazil a řekl, a chci to u sebe mít. Ono by to tam nebylo, ale to málo kdo dělá. Mm-hmm. Sice bys to viděla kolem sebe, to neznamená, že to zmizí, ale u tebe to vlastně nebude. Vlastně nebo v té tvé realitě. Ty se třeba potkáš s člověkem, který to tak má a který tak žije, ale neznamená to, že tě to zasáhne nebo by mělo zasáhnout. Ano, čiže to vlastně dokazuje, že žijeme úplně každý tu svou limiu té reality a rozhodujeme neustále, co do něj nadýchneme a co si pojme, že si to nevyberám vlastně. Ano. To, co učíš vlastně stále. Ďalšia otázka. Že vraj nejakí veľkí múdri ľudia hovoria, že neexistuje slobodná vôľa a že všetko je vopred naplánované.
Tak to nejsou moc moudří. Takže slobodná vola existuje. Tak zase, rozhoduješ. Jo, znovu jsme u toho. Rozhodni se, jestli chceš mít svobodnou vůli a můžeš rozhodovat a je ti to dáno. Pokud nechceš a uznáš, že tohle může být, protože určitě tu jsou spolky, které se snaží to tu ovládnout, dejme tomu. Jo? Existuje tu někdo takový, proč ne? Ale co ty s tím vlastně? Jo? Ty si musíš řešit sebe, to svoje a u toho zůstaň. Takže napůl můžou mít pravdu, ale je to na tobě. Ty to nemusíš přijmout. Ako na tých ľudí, čo sú uzavretí a sú v píche? No nijak. Ono vlastne zase, to jejich božství je bude vždycky šťourat ven. To znamená, budou dostávat různé, ne pokyny, ale jak bych to řekl. No prostě se jim to moc líbit asi nebude, ale vždycky dostanou nějaký šťouchanec, aby je to vykolejilo z toho jejich. A buď to uchopí, nebo ne, jinak bych to víc neřešil. Ty nemůžeš řešit něco za někoho, to nejde. Takže spíš bych poradil teď těm, který by se snažili to nějak měnit, váš úkol to není. A rovno už ďalšia otázka, niekto iný sa pýtal, že ako podporiť svoje okolie, aby neupadalo do strachu? Sebou. Ty tam prostě přijdeš s tím svým, s tím pěkným a buď si to někdo převezme, nebo to jako okouká a bude to mít tak i tak, anebo ne. Tímhle tím ulevíš strašně sobě a vlastně i tím druhým. To je to nejlepší, co můžeš vůbec udělat. Krásne. Vidíš, už to máš. Niekto sa pýta, kedy tu tí ostatní nebudú a ten človek myslí tých ostatných, ktorí idú proti Bohu, lebo vraj si to vravel v relácii u Jardu Dušeka 19.12.2020. Ono už sa to deje, ale datum vám neupřesním, to nevím a ani to nemáme vedieť zatím. Už se to děje tak, že ty, co odsud odchází a tam je vlastně nějakým způsobem určeno, že by to tady jako nevedli dobře, tak jdou jinam. A místo toho se sem rodí duše jiné, s vyšší kapacitou. Ale ještě to není projeveno tak zcela. Takže už je to v běhu. To by bolo také zaujímavé, keby sme mali za 10 rokov túto, spolu my dva reláciu, aby sme si hovorili, no vidíš, naozaj každý, čo si vyberal, to žil, je to za nami. No třeba to tak to... bude. Není to zase tak daleko od pravdy, co říkáš. Ďalšia otázka nejakého rodiča, ktorý stratil dieťa, sa pýta, že či môžeme niečo urobiť pre toho nášho milovaného, ktorý už zomrel. A že keď už zomrel a my sa s ním chceme kontaktovať, že či ho brzdíme v tej jeho ceste už tam. No ano, tá brzda by tam mohla být a je tam. Tam by se neměli kontaktovat. Mně tam šlo jenom přejte mu, ať se má dobře a nechte ho jít dál. Stejně tak totiž to budou potřebovat i ty rodiče. Ty taky budou potřebovat potom jít dál, aby je nikdo nebrzdil. Takže přejte to i sobě, i vlastně té duši. Či, Jirko, vnímáš, že toto, čo sa nám teraz deje, je podobné tomu, ako sa to dialo v Atlantíde? No to nevnímám. Ty si nebol v Atlantíde? Ne, ne takhle. Asi jsem to mohl vidět, ale takhle ne. Ze mě hned jakoby vyhrklo vnitřně, co bych tam dělal. Takže. A ty jsi první raz na zemi, alebo čo? Ne, tak úplně. Ty tak záhadně odpovedáš. Tak. No tak já ti nebudu ti lhát a zároveň jako ptáš se, tak odpovídám tak, jak to je. Tak v ľudskom těle si bol na zemi.
Někdy. Okay. Neptej se. Záleží, jak to myslíš. To je jedno, to stejně není důležité. Prostě a někteří si stejně řeknou, že si tu vymýšlím, to máš jedno. Prostě nějaké záhady můžeš mít okolo seba, nemusíš všetko hovoriť, ne? Však to taky nedělám. Já vím, já jsem to zjistila. Dobre, takže, aha, že ako otec vníma Zem ako planetu našu? Když řekne nevnímám, bude ti to stačit? Nevnímám. On říká nevnímám, podporuji. Že či vlastně tie, to, čo sa teraz deje, že či to súvisí s tým, že sme sa ako ľudia odpojili od Zeme? Taky, ale hlavně od sebe. V prvom rade od sebe. Toto, čo sa teraz deje, že či ako na Slovensku a v Čechách, že je to ako keby také tvrdšie ako inde. Takže či je to prejavom našej sily alebo slabosti? To, že to akože zachádza tak ďaleko. No, obojí. Tam jde i o tu... Ne. Nevím, jestli bych to nazval slabost, ale dejme tomu, že jo, tak se vlastně projevují ty povahy tady, jak to tady vlastně máme, koho mezi sebou máme, no a tak to vystalo na povrch. Jo, proto je tolik lidí vlastně na tom, nebo špatně, proto to takhle přesně vypadá. Hodně se toho projevilo a tady se to děje velice intenzivně. Co se týče Česka a Slovenska, tak tady toho okruhu. Ale niektorí ako keby to tak majú, že sme nejaké vyvolené národy a že sa potrebujeme my rýchlo transformovať a preto je tu také zahustené a budeme potom inšpirovať zvyšný svet. Souhlas. Tady sa to musí ísť rýchlej. Že ako sa cíti naša Zem? Takhle ne. Špatný dotaz. A má, ona nemá pocity? Má. Ale je to určené. Ne, nech to být. Je to tak, jak to je. Ako poveš? Že či padne tohto roku mena, že či bude krach proste ekonomiky brutálny? Tak bude tam výkyv, ale že by, co to znamená to padnout, jakože nebudou peníze, nebo jak... Asi tak. Tady je potřeba se jasně jako vymezit a zeptat se. Jo, tak to úplně ne, tak peníze tady budou. A nebude to zas takový krach. Tak byla otázka. Potom ti píše nějaká Marika, že jste velmi vítaný v Tatrách, kedykoliv na návštěvu. No, teď to nejde. Ale veľa ľudí písalo iba, že ti veľmi ďakuje, že nahrávaš, že im vlastne že nám veľmi pomáhaš a že sa veľmi tešia na všetky relácie proste, ktoré dávaš. Ja taky. Otázka ďalšia. Dá sa vystúpiť z mysle ako úplne? Dá. Ale musíš vedieť, kam jdeš. Je potřeba to tam mít, že jdeš do jiné úrovně vědomí, že ta mysl jako taková v tom, já říkám, chorém stavu, což jsme si zažili všichni, jak na tom je, tak nebude a vlastně funguje tam to božství. Ty budeš mít něco jako mysl, abys tady mohl fungovat, to musíš mít, ale nebude to už takhle. Čiže nás se nebude obťažovat to ego už. Ale musíte si to každý vybrat. Pokud nenastane pokyn, že to tak bude a není tam ta důvěra, že to tak, řekněme, už je, teď to trošku přiblížím ještě, tak aby to bylo dobře, tak se nic nestane. Pokud jste jenom v doufání, že by to mohlo tak být a že možná někdy někdo to udělá, neudělá. Ten pokyn musí vzejít od každého z nás. A musí být jistý, že ne, jakože já nevím, jestli tam chci a já to jdu zkusit, no. To nemá cenu. Čiže žádné zkoušení. Takže ako by mal znieť ten pokyn, že chcem mať... Je jedno, jak bude znít. Jde o to, jestli máš rozhodnutí, že to tak bude a že ti to je umožněno, což je.
No, hej, len si povedal, že musíme vedieť, že z tej mysle chceme odísť a že chceme ísť kam, že chceme To mať. už víš. To už ses teď právě dozvěděla. Takže teď už jde jenom o ten pokyn. Ano, bude to tak, očekávám to. A teď jenom pozoruješ, jak se ti to bude Aha. vnímat, co se vlastně bude dít. A hlavně na tom nepracuj, protože to nemůžeš vymyslet. To by si zase dělala z mysli a to schodí. To nemôžeš vymyslieť, ja myslím, že mystičné. Chápem. Ako našim prístupom zmeniť systém? Čiže už vieme, ako môžeme meniť tú svoju realitu. Môžeme Ne, my ne, ne, meniť ne, aj ne, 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 kolektívnu? nebudeš měnit žádný systém. Pokud tady bereš všechno jako božské, tobě se bude dařit navzdory systému. A Ale... vlastně tím to změníš, Mhm. aniž bys musela cokoliv dělat. Jakmile se začneš zabývat systémem a nějak ho chtít měnit z této pozice, selžeš. Protože ten systém zase přijde s tím svým, ty ztratíš svou moc, jakoby tu správnou, to správné nastavení, protože se zabýváš, jak to změnit tím a seš v nízké energii. Nedělej to tak. Jasné. Prečo tu sme? Aby ste byli. Aby ste se vyvíjeli nějakým způsobem, zažívali tady tu realitu v dobrém. Hlavně vždycky všechno v tom pěkném. Jo, nejste tady pro utrpení. To je důležitý. Úplně slyším ty mysli. Ale když, a už to jede, tak ne, nekoukejte tam. To už je jedno. Jo. Vy máte možnost jako lidstvo tomu jednou provždy říct ahoj tomu utrpení a už se tím nezabývat. Ale jak jsme tady už na to narazili, kolikrát tam se řekne, no, ty seš ale sobec, že se nechci zabývat utrpením, vždyť tady všichni trpí. Tak trpí, to se nedá nic dělat. Ale pokud z toho chceš ven, budeš muset tento krok uskutečnit. A tím budeš vlastně vzorem těm lidem. Ne to, že tam budeš s nimi trpět, ale tím, že ty z toho vystoupíš a budeš jim to ukazovat. No a že si fakt raz povieme, že fakt to bolo len o tom, o tej myšlienke, že sa stále rozhodovať, že nie, nie, trpenie, že len, a že ono to vyzerá tak strašne ľahko, až to je neuveriteľné. Ještě tak, a proto to nikdo nemá skoro, protože tomu nikdo nevěří, to vždycky tak jako by říkám. Ale zároveň to tak není. Samozřejmě jsou lidi, kteří to mají a věří tomu a není jich úplně málo. A ještě jednu věc. Až se budeš rozhodovat, ať už pro cokoliv, dovol si být si u toho jistá. Jo, ta stará mysl, ještě ta taková ta chorá, to bude chtít zpochybňovat. A bude chtít po tobě důkazy, a ti to dokáže, že to teda funguje, a bude ti dávat jiné důkazy, které budou nefunkční. Řekne, podívej, tady to nevyšlo, tamhle ti to nejde. Nevěří. Ty choď v jistotě, že pokud máš zadáno, tak se to splní. Pokud to teda s tebou rezonuje, samozřejmě musí to být rozhodnutí, které je vlastně to správné, to pravé, které cítíš, že tak má být. A pak choď v jistotě. Zase ego bude tvrdit, že máš ego, když si dovolíš tady vlastně takhle chodit, jakože v té jistotě a v tom děláš dobře. Máš to nacítěné? Hej, jasné, No, veď dobře. ja už ťa rok poznám. Že, a to ego, ono je niečo ako taká entitka, ono, to ego mi príde niekedy ako keby malo vlastné vedomie, také umelé Ano, nejaké. no, má něco takového. Čak. Není to vědomí, nebo dejme tomu, no. Není to to božské vědomí, je to něco Nie, jiného. nie, nie, ale že ako keby také niečo. Ano, má svoje jako myšlenky, řekněme, a Áno, nápady. áno, áno. Svoje záujmy a tak Ano. niečo. No. Že z akého umenia má Boh radosť? A že či keď sa umelec chce prezentovať tým, čo robí, že či to vychádza z ega? No pokud cítím, že to chci předat dál, tak to nevychází z ega. Pokud tam mám křeč, že bych měl se tím prezentovat a teď honem to tam všechno dej, no tak to je z ega. Jasně. Ale pokud tam mám, chci to dávat světu a je to pro mě tak v pořádku a přál bych si to vyložit, tam máš to klidné, pěkné, jako dám to tady lidem, tak tam je všechno dobře.
Takže nepodléhat křeči. Ať se teď nikdo neléká, tady bych chtěl ještě vyvést z omylu některé. Pokud tam měli tu křeč takový, to měl bys to tak dělat a musíš. Ať se toho nelékají, že mají ego, jenom od něj odstupte. To neznamená, že to ego máte. Tam je potřeba jen uchopit, že tudy ne, to je celé. Jo, ať se teď nikdo nezděsí a neřekne, já mám ego, co teď budu dělat. Nic, jenom si to uvědomte, že toto není ten správný způsob a jděte z toho pryč. A to už si viackrát hovoril, ale niektorí ľudia hovoria, že to ego vlastne potrebujeme a že to ego nás núči, aby sme sa menili. To im neuvěřím, to ne. Ne. Ano, na jednu stranu možná, ale zároveň môžem fungovať naprosto bez nej. Ať si ho neberou tak do sebe, dávaj mu obrovskou moc. To je ako kdyby ty chtěl byť strašne duchovní a už víte jako na výši, ale ego si nosíš v kapse, co to je? Co to je za způsob? To znamená, že na tebe vždycky může. Ty mu vždycky dáš tu moc, tu možnost, že tě může někde napadnout, to ego. Protože tam máš, já ho potřebuju. Tak, napadnout. Ale ono vážně napadá. Ano. Fakt je to, jak... Ty ho nepotřebuješ, nikde ho nenos. Ego fakt napadá. Prostě no. Hněď jako ti je dobré a šups, ti jo. Tam hodí nějak. Jo. Ne, toto nepotřebuješ. Dá se fungovat bez toho. Že aká bytost je Panna Mária a Ježíš? Aké bytosti to jsou? Nevím přesně, co se po mně chce teď. Že čo robia například asi, keď nie sú práve vtelení? Možno taky otázka. Třeba nic. A jste si jistí, že jsou tady? Že to je zrovna takto? No, tak ako to je? To by bylo na dlouho. S tými bytostiami sa vždy ty tváriš tak veľmi záhadne. No, protože já nevnímám, že bych o tom měl úplně mluvit. Je to tady prostě jinak a lidi by to neměli ani vědět. To jsou věci, na které by se neměli vůbec ptát, protože si mají hledět svého. Tam já vždycky vnímám, ať to neřeší, protože mají spoustu věcí k řešení u sebe. Je tady prostě pro ně něco, co jim bude fungovat, co je bude podporovat, má podporovat a o toto se nemají vůbec starat. Mm-hmm. No ale ľudia zvyknú komunikovať napríklad s anielmi alebo s týmito A co třeba něco jiného? Ty tady máš vlastně to božství, to vědomí. Co třeba něco Toto je bude zajímat, si myslím, protože to je mnohem důležitější, aby to tady fungovalo. Spousta lidí tam nemá, má tam, že ten Bůh by jim měl pomoct, to božství, jakoby, ale oni konají a zároveň zapomínají, že v tom božství je léčivá energie, která přesně ví, jak to má vypadat, jak tě má napravit, jak ty máš vypadat, jaká je ta podoba tvoje, ta původní, ta dobrá. A nenechávají to na sebe působit, nevyužívají to. Protože stejně oni jdou po tomto. Oni se na ty bytosti většinou ptají proto, aby jim někdo pomohl, aby se uzdravili, aby a tak dále. Jo, tak proto odpovídám takto. Protože ty, když si představuješ to božství, to vědomí, tak už teď na tebe může působit síla, pokud si ji tam vlastně dáš nebo uvědomíš, která uzdravuje a neustále tě drží v rovině. Jako by tě pořád vrací do toho správného. I co se týče zdraví. Takže místo toho, aby spátrala někde po nějakých bytostech a chodila pomalu po měsíci a nevím kde, tak se hezky vrátí na zem, protože to má fungovat jenom tady, ne někde jinde. A nech to na sebe působit. A takhle v tom božství choď. Ber to, že v tom božství je to léčivé a pořád tě to vrací do toho normálu, do toho standardu. Proto pak nemůžeš onemocnit. To je ta odpověď. Myslím si, že to směřovalo tady k tomu. Ale když se budeš ptát na bytosti, pokud budeš takhle složitě a budeš teprve pátrat, kdo kdy byl, nebyl, jak to funguje, jak to má, nemá, jseš daleko, daleko odsud a tyto síly vlastně nepůsobí, protože mysl řekne, no ale ty nejdřív musíš vyřešit toho někoho nebo něco a pak se vrať a pak třeba něco můžeš. To je nesmysl, to není dobrý způsob. Začni hned, začni u sebe a přestaň se starat, jak to mají jiní. I kdyby to byly lidi nebo bytosti. Je možné, že se ještě někdy Češi a Slováci spojí?
Je to možné, ale mě tam chodí, že nevědomě. To bude spíš podvědomé. Tak my jsme jako spojení. Ty myslíš asi hranice, předpokládám. Oni to asi tak myslí, hej. To nebude potřeba, ono to o tom nikdy nebylo. Jo, tam jde o to, že já myslím, že nějakým způsobem spojení jsme nebo to vnímáme a to se bude ještě zesilovat, to určitě, to vím stoprocentně a to stačí. O hranicích to není. Mm-hmm. Ty jsou stejně výmyslem, výplodem lidské fantazie a to, jak to tady lidi chtěli. Stejně jako třeba peníze. To vymyslel člověk, ne Bůh. Jasné. A někdo si velmi prosí na záver společnou meditaci, či by si nám mohl dát. Určitě. Děkujem a já. Že, a či by si mohl povedať viac o tom, že aký efekt má u ľudí, keď pozerajú tvoje otisky, lebo na tvojej stránke si ľudia môžu vlastne kúpiť súkromné sedenie a skupinové, kde vlastne ty s ľuďmi pracuješ, že ako to vplýva na ľudí, že čo sa im vlastne vtedy deje? Všelijak. To, tam se deje všechno, co má, je to šité na míru vlastne každému. Podle toho, jakou si dovolí mít úroveň, takže nedá se to říct jednoznačně. Jo. Dějou se tam věci, že někdo se jí uzdraví, ale ať to nečekají všichni. Jo. Někdy to nemá být tak, že se ten člověk má uzdravit, ale že si má třeba něco uvědomit. Myslím si, že největší vliv to má na to, že ty lidi uchopí, co je toto božství. Že se tam cítí lehce, že ty problémy tam najednou nejsou. A o tom ta komunita je. Zároveň musím říct, že se povedlo to, co jsem si přál, ta komunita je přátelská, milá, jsou soudržní, jsou super. No, takže tam já jsem naprosto spokojen. Oni se mezi sebou poznají? Já myslím, že někteří už ano. Je to sice ta ale komunikace... Ale že oni se, ako se vidí? Oni se vidí, alebo... Ne, je tam jenom chat, ale to cítíš, to vidíš, aha. Prostě to vnímáš. Jasné. Jo, že je to právě tak, že tam si nikdo jakoby se tam nepoučuje, nepovyšuje, nenadává, ale všichni tam sedí právě v tom pěkném a to je přesně ono. Proto můžu říct, že tam je vysoká soudržnost a zároveň bych jim chtěl zkázat, že jsem na ně jakoby pyšný svým způsobem. A tím to zase nestoupne do hlavy, ale opravdu je to fajn. Jo, myslím si, že tohle se povede málo komu. Já jsem nikdy nechtěl, abych kolem sebe měl lidi, kteří pak citují, co kdo řekl, jak to řekl a jeden překřikuje druhého. Tohle přesně nechci. Je to nesmysl. A to se přesně daří, takže já jsem s tím velmi spokojen. Takže vlastně, kdo by chcel jít k tebe na otisky, tak kdo nevětě, tak je to www.naděječlověka.cz. A nebo ještě, ano, je to tak, kdo chce, teďka dělám sezení v tichu, to je právě ta meditace, takže na 15 minut, kdo si chce jít sednout do klidu, je tam vlastně také to boží, akorát bez slov. Kdo už nepotřebuje mluvit, získávat vědomosti, ale chce to nechat jenom proudit bez nějakých myšlenek, tak to jde taky. Hej, to si hovoril už tedy, že budeš robiť iba to v tichu. Mm-hmm. Bytie. Ale našťastie ešte hovoríš, lebo si povedal, že raz budeš už iba v tichu. Tak to sem, ale niekdy je potreba im mluvit. No jasné, nám to ešte veľmi pomáha vlastne to, ten mozog prepísať. Ja myslím, že nejaká ta řeč, to mluvení tam vždycky bude. Tak super. Ďalšia otázka, ako si rozšíriť vedomie? A to je asi takto myslia vojsť do toho božského. Je to super otázka. Pokud už vôbec to niekoho napadlo, že by si měl něco rozšiřovat, tak ať si určí plnou kapacitu. Ta otázka není jak, ale jestli si to dáš. Mm-hmm. A jestli si to dáš teď hned, tak se ti bude ukazovat, zase budeš to nechávat projevit, co to je to široké vědomí, ono si ti to najde. Musí si lidi zvyknout na to, že se na tom nepracuje. Mm-hmm. Že se k tomu nebudou složitě prokousávat, ale že pokud to tam mají, tak do toho jdou a nechávají to projevit.
Niekto sa ťa pýta, že či si na rastlinnej strave alebo či si už na práne. Ani jedno. Jím normálne všechno. A tá otázka je, že či raz všetci na planéte prejdeme na rastlinnú stravu. Ne. Fakt je to v poriadku s tým mesom? Mm-hmm. Částečně jo. Tam vlastně vznikla úmluva, že ty zvířata o tom vědí z části, že někteří si vyberou tady jíst maso, někteří ne, ale zároveň neříkám, že podporují nějaké masové vybíjení a to, jakým způsobem se to dělá, to ne. Jo, ale je to tak, prostě je to v pořádku. Mělo by se to ale dělat jinak, jo, měl by tam být úplně jiný přístup, než je to určitě. Taký, ako bol asi pred tými umelými chovmi. To ani nevím, aký byl. Tak buď ulovili zviera divoké v lese, alebo potom, tak moja babka mala šťastné sliepky, nejakú kozičku milú, ktorú ľúbila a potom, keď skončila jej puť, tak ju zarezali. Tam jde o to, že ty tam máš k tomu zvířeti úplně něco jiného, tam máš tu úctu a tak dále a víš to, že to tak bude. A to zvíře to taky ví a počítá s tím podvědomě. Jo, proto to je přišlo, ale to lidi nedělají, oni to prostě naženou někam do klecí a tam to dostane. Víš, to tak s tím to nesouhlasím. Niekto sa ťa pýta, že či tvoji rodičia rozumejú tomu, čo prinášaš. Tak to by ste sa asi museli zeptat ich. Tak viedí to a neviem, co bych tomu řekl víc. Tak či napríklad... A jestli tomu rozumí, tak asi myslím si, že víc lidí má problém všemu rozumieť, co říkám. Takže nemôžu asi říct, že ano, ale zároveň to chápou. Že či to príjmajú. Ano, takhle ano. Tak to už bola posledná otázka, ktorú sa mi podarilo vypísať. Tak ešte máme trošku času pred meditáciou, tak ešte ja by som sa mohla niečo opýtať. No. Takže ja ti chcem prvom rade poďakovať, lebo keď sme naposledy robili my dvaja reláciu, tak ty si na mojom príklade, že som si mala niečo otisknúť alebo proste povedať, takže na tomto vysvetlíš. No ja som si tam otiskla, že chceme bývať v dome, alebo teraz sme v podnajme, a ono sa to naozaj podarilo. Že vlastne až naozaj neuveriteľnou cestou, hej, lebo sme mali naozaj veľmi málo peňazí a zrazu sa to poskladalo. To je super. Takhle to má být. No a ještě, ty si tam zmínila ty peníze, tak dneska, když spolu hovoříme, tak si ještě nastav, že jich budeš mít hodně těch peněz. Kde víš, že by se zišli. Takže předtím bylo málo, tak pokračujeme, teď už, a nestyď se za to, jsou to jenom peníze, každý jich tady může mít, kolik chce. Ještě si pro ulehčení si uvědom, že se tisknou na tiskárně. No, že to vlastně jedno. Čiže si mám povedať, že ako by som sa chcela cítiť s tými peniazmi? Či... Taký môžeš. No proste ich měj dostatek, ale ten dostatek není to, že zaplatíš nájem a povinné výlohy a že ti to stačí. To nestačí. Dostatek je, že budeš mít i peníze navíc a když je budeš mít navíc, tak si tam zadej, že budeš vědět, co s nima máš dělat. Že ti přijde, co s tím nadbytkem, jakoby, kam to třeba investovat a tak dále. Jo, takže se neboj jich mít jako nad rámec toho, co potřebuješ. Toto se mnou úplně ladí, že já cítím... Vidíš, že ti... tak už víš, co si máš zadat. No, že tam je potom ta radost, že můžeš tvorit svobodně, že vlastně ty Přesně. peníze jsou pro mě ta tvorba. Ono hodně věcí, ať už si to lidi přiznávají, nebo ne, tady je opravdu o penězích. Hodně. Tudíž by je měli mít. Ještě bych rád řekl jednu věc, jak, co se týká toho zadávání. Ať lidi nedělají to, že na prvním místě zdraví, na druhém místě třeba vztah a na třetím peníze. Toto je hotový nesmysl. První, druhá, třetí. To znamená, první je zdraví, to se tady říká pořád, ale ty, když vlastně se snažíš to zdraví vyřešit, tak dojdeš k tomu, že ho nikdy nevyřešíš. To znamená, ty se k penězům ani nedostaneš. Jo? Takže ty to máš mít
celé jako balíček, ne jedna, dva, tři, ale tohle všechno se tě má týkat a nedávej tomu pořadí. Mm-hmm. Nebo se k tomu neprokoušeš. Mm-hmm. Presne. Vy ste mali veľmi krásnu reláciu s Leom, Leo Prema, Esencie, kde je vlastne celá časť o tom poslaní a o práci. Tak vlastne, presne, to je, aj mňa to ako keby ukazuje, že keď robím s ľuďmi terapie, že vlastne sa, či už chcú vzťah meniť, alebo chcú to zdravie, tak nech si v prvom rade ako urobia tie peniaze a tú prácu do poriadku a vtedy sa uvoľnia a všetko zrazu pritečie akoby. No, ale ať si nedávají podmínky, že něco je výš než to druhé. Ať to berou všechno. Jasne, jasne, jasne. Takže vlastne s tými peniazmi si máme zadať, že chceme mať peniaze nadbytok na to tvorenie. Čiže nie len vlastne na tie dlhy, ale na tú radosť, na tú slobodu. Áno, áno. Mají sloužiť k dobrému účelu, ne? K tomu, aby sme sa kvôli ním trápili. Mhm. Uh-huh. My máme aj jedného známeho, ktorý vlastne bol dlhodobejšie nezadaný a on povedal, že išiel podľa Jirku Ledvinku a že si to nastavil, že proste si počká na tú ženu, z ktorej padne na zadok a naozaj vlastne taká prišla za ním vo vlaku, že z nej padol na zadok. Udelal dobře. Takže vlastne, ako je to pri tom zadávaní toho vzťahu? Pretože veľa razy sú už napríklad ženy alebo muži netrpezliví, že jednoducho stále to chodí, ale nie je to tých 100%, takže tam vlastne len treba... Pretože to dopustili. Tam je potreba, oni tam třeba mají, nastavím si 100%, ale zároveň v té mezidobie, v tom čekání, ako tam povolím, že by mohol přijít i niekto iný. To tam nemá být. Proto to chodí. Zase určujeme si to my. Takže tam je potřeba i zatrhnout, jako by se rozhodnou, že nechci nic mezi, ať to ani nechodí, ať to nikoho ani nenapadne. Uh-huh. A takisto iba treba povedať, že nech je to pre mňa ten pravý, alebo treba aj povedať, ako všetko sa chcem cítiť a zachádzať do tých detailov, že či to už potom není. Ja bych nezacházel úplne do detailu, môže sa to křížiť s tým, jak by to doopravdy bylo. Ten pravý môže vypadať trošku inak a zároveň ti to taky bude vyhovovať, tam nebude nič špatne. Ty detaily bych nedělal, protože ty si zadáš ty detaily a pak budeš pozorovat, kdy přijde ten vysněný i s těmi detaily a vlastně by to nemusel být on, blokuje si to. A že budeš tvrdit, jo, já jsem ho našla, vypadá přesně, jak jsem si představovala, ale něco tam nesedí. Jo, zase to, nedělal bych to, opravdu to není dobré. Ale někomu se někdy splní a řekne, je, takhle jsem si ho přesně představovala, přesně tak vypadá, ale nebylo tam to tlačení, takhle by to mělo vypadat. Jo, tam je to v pořádku. Takže si zadáme, nech príde ten pravý a ešte aby som tam dala, nech ho aj rozpozná, lebo už som si všimla, že sú takí ľudia, že aj keby pri nich ten pravý sedel, tak si ho nevšimnú, lebo sú tak v tej hlave svojej. To väčšinou nejde. Ono ti to tak ako donutí fôzovka. To je zařízené, aby si všimla. Ale ano, jak říkáš, ať si to nastaví, proč ne? Jo, o to víc tam budou mít tu citlivost, že jim to dojde o něco dřív, takže určitě je to dobře si to takhle nastavit. Uh-huh. Ono například aj pri tom čakaní na toho pravého, častokrát nám vyhadzuje mysel tie rôzne veci, že asi ešte nemám spracovanú vnútornú ženu, asi ešte niečo mám s mužmi a vlastne stále, že ešte niečo by som mal na sebe upraviť, aby už prišiel. Takže vtedy sa vraciame naspäť k tomu klasickému tvojmu štýlu, že proste len tie myšlienky nepríjmam alebo ich vymieniam za iné, že už to môže prísť takto. Áno, ty rozhoduješ, jestli teda ještě na to nemáš a necháš se něčím přesvědčit nebo ne. Aha. Ty to můžeš mít hned. Takže to neposlouchej a dej tam, mám rozhodnuto, že přijde a toto mě nezajímá. A tak je to aj s tím poslaním. Je to tak se vším. Aj so zdravím. Aj s prácou. Takže vlastně, no a teraz by sme ešte mohli na záver zhrnúť, že už tými myšlienkami je nám to jasné, že ego príde a podsúva tie myšlienky, že ešte nie si dosť, ešte toto správ, preto toto. A ty teda navrhuješ, že ani nič preto nespraviť, hej, pokiaľ je to, že musím to spraviť, aby to vyšlo. Přesne tak. Čiže sa do tých pastí nechytám, lebo potom by sa to oddialovalo. A čo s emóciami? Čiže napríklad, že mi príde brutálny strach, že ja už budem navždy sama, alebo...
Taky nic. Čiže Nebudeš. ty nerobíš... Ty máš přeci rozhodnuto, že potkáš, že si to tak přeješ. Tak proč by tě měla zajímat nějaká emoce? Čiže ty to riešíš, či emocia, či myšlienka, všetko jedno kopyto, proste to nepríjmaš. No, nepřijímám, protože kdybych to přijmul, musím se tím zabývat. A když se tím budu zabývat, tak zjistím, že nemám na tom, co vyřešit, že to je pořád dokola a stejně z toho budu muset vystoupit. Ano, ale zkráceně myšlenka, řečeno. Ale myšlenka je taká neškodná, ale tie emócie bolia, že zrazu je horší taká trošku. Úzkosť, sadne ti na dušu, je ti smutno, chce sa ti plakať, keď si žena ne. No vidíš, a teď si, a pak si uvědomíš, no jo, a já si z toho můžu vyskočit a můžu se těšit, než přijde ten nový partner. Nemusím tam mít vůbec tohle, ale můžu to nahradit vlastně tím upřímným těšením se, že se to splní, protože není důvod, aby se to nesplnilo. Jde to vlastně nahradit. Mm-hmm. Takže kdyby... bych měl chtít to nahradit vlastně tím správným, i co se týče emocí. Mm-hmm. A ty, podle těba je to síla vůle alebo síla rozhodnutí? A čo je to vůle za ne, schopnost? To bys vlastně tlačila jakoby nějak silou. Je to vlastně jistota rozhodnutí. A v tom ta vůle je vlastně taky, ale je klidná. Neustále se rozhodujem, ako chcem, aby mi bolo a čo chcem žít. Neustále, neustále, ano, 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 ale neděláš to neustále od rána do večera, rozhodneš se jednou a pak už to necháš, protože jestli tě mysl donutí k tomu, že to neustále opakuješ, tak brzo z toho budeš tak unavená, že to nepůjde zvládnout. Čiže já rozhodnem a idem například změnit činnost, aby ty myšlenky ano, dali pokoj. Budeš si vlastně užívat život. Uh-huh. Ne, aby ti myšlenky dali pokoj, ale půjdeš dál navázat na svůj spokojený život. Uh-huh. Dobre, tak to by sme mali to zadávanie a my, čo by sme chceli viacej počuť stvoriteľa, tak ako ty, tak ako by to mohlo vyzerať? Ako vyzerať do toho rozhovoru, aby sme mohli trošku aj počuť? Přesne je tak, že si budete plniť to, co vás naplňuje, pak mu budete nejbliž. Že budete ochotní vlastne na tom se spolu rozhodovať nebo rozhodovať. Tam máš nejužší kontakt, nejbližší. A zároveň zůstaňte na zemi. Neutíkejte někam k Bohu, někam pryč. Nebude vám to tady fungovat, pokud toto budete dělat. No to je velmi zaujímavé, že to přesně robíme, že utíkáme z těch těl k tomu Bohu tam, keď on je vlastně tu. Ano, je to vytvořeno tak, aby on vlastně byl i tady. A to je vlastně geniální, nemusíš nikam utíkat. Ani nemáš. Pokud to budeš brát, že Boha nenajdeš tady a najdeš ho někde jinde, okamžitě se ti věci začnou hroutit dřív či později. Jo? Na některých věcech to poznáš hned a některé se začnou rozpadat až časem. A je to právě proto, že se zaměřuješ někam jinam. Je to, říkám, uspůsobené to božství tak, aby ti to fungovalo přímo tady na zemi a má ti to tak fungovat. Takže to je ta síla toho tvorcu, že ty tou myšlenkou tvoříš neustále vlastně tu realitu. Svoju. Ty máš možnost se rozhodovat, jak to tady pro tebe bude, ano. Uh-huh. Uh-huh. A teraz ještě, že keď vlastně... Lebo my dáme to rozhodnutie, ale zároveň ako vnútorne musíme vlastne tomu uveriť, že áno, veď ja si zaslúžim ten vzťah, tak proste ho stretnem a hotovo. Uh-huh. Ale mi tam príde, že či to funguje aj u človeka, ktorý si vlastne veľmi málo verí a je taký akože v tej obeti, že ja som taký chudáčik, mňa nikto nie, že niekedy akoby iba... Funguje že to... Ťažko uveriť. Funguje to u každého stejně, ale jde o to, že ten člověk, i když tam má tento balíček, že si nevěří, tak by neměl věřit tomu balíčku. Mal by se vědět oddělit od těch. Ano, měl by to brát, to není moje, to jsem si prostě tady nechal namluvit a nějakou dobu jsem to třeba používal, ale je to jedno, i přesto potkám toho správného potká. Jo, to nebrání ničemu. Nikdy se nenechte takhle zastavit. Mhm. Uh-huh. A keď má niekto, lebo teraz sme hovorili, že keď niekto má aj tie emócie alebo myšlenky a keď už má niekto akoby až psychický stav, že napríklad má v kuse tie úzkosti a nutkavé kadejaké myšlenky, blablabla, takže vlastne ako by znela tá formulácia zadať si to božské
aby tá, lebo keď napríklad niekto už pol roka trpí bolestiami, či je to úplne ako pri bežnej chorobe, keď má tie úzkosti, že iba chcem, aby už odišli? Je to pořád stejné, no. Ale tam je problém, že ten člověk, když mu řekneš rozluď se s tím, už to přestaň řešit, tak okamžitě ti řekne, že to nejde, že to přeci musí řešit. No a proto se mu to tam kříží a proto se nemůže dostat k žádnému výsledku, protože on je v řešení, ta mysl je v řešení a božství nemůže pracovat. Božství respektuje, že ten člověk se rozhodl to řešit myslí, kterou to ale nevyřeší, protože to neumí. No a je v takovém bludném kruhu trošku. Ty musíš být ochotná toto překročit a konečně to vzdát s tou hlavou, nevymýšlet pořád, a nechat tam to božství pracovat s tím, že to léčení ono umí, a nechat to být, probíhat. Jo, a hlavně, to je další věc, nekoukej se na výsledky. Mysl tě bude nutit hledat důkazy, že už to funguje, že se to děje. To znamená, ona ti sebere tu funkčnost tím. Ty tam musíš mít, pokud mám zadáno, tak je to i funkční. Nezabývat se, jestli to zrovna jede nebo ne, protože když tam máš, že jo, tak jo. No a to je celé. No, ty od toho takhle můžeš se nechat vlastně odradit a pak tvrdí, že to nefunguje. Ono to funguje vždycky a musí. Ale pokud se necháš strhnout a mysl řekne, hele, ale ono tě to pořád bolí, furt se to nemění, děláš něco špatně, takhle to začne. A ty pokud čemukoliv tam uvěříš, že to tak je, zase máš možnost se rozhodnout, tak uvěříš a bohužel. Už si zase v tom kole. Ano. A ako sa teda zamestnať na ten čas, že ja si to zadám a teraz... Nemusíš sa zamestnávať ničím. Len keď to bolí, tak tá bolesť ti stále pripomína, aha, ešte to zase není, ani dneska to není, stále to bolí, vieš. To je ťažké, na to sa asi nedá odpovedieť každého, každý by sa chcel zamestnať nejak inak, nebo třeba nechtiel, niekto by ti řekl, že přeci to nebude dělat, se něčím zamestnávať. Já bych tam vlastně dal ten otisk té důvěry, že mě to nezajímá, jestli to bolí, ale že já tam mám nastaveno, tudíž očekávám výsledek a na to bych se upínal. Tam bych koukal, tam bych upínal tu pozornost. Takže vlastně to je ta odpověď. No, nekoukal bych do toho, co ta mysl říká, protože ona přesně bude říkat to, co si teďka ukázala, ale dal bych tam, já mám místo, že stejně se to spraví, že ten proces tam je, tam se upínám, tam jsem. A tam to mě nezajímá, to nechám v pozadí, nějakou bolest. Nebudu ji prostě se snažit jako vymyslet, jak na to. Uh-huh. O to tam jde. Ono nějakou dobu to ještě bolet může, ale je potřeba se vzdát toho vymýšlení, co s tím mám dělat. Uh-huh. Mě ještě zaujalo, nevím, už v které relaci si hovoril, že to naše tělo, ako keby sme mali úplne prestať riešiť po orgánoch a po tom, že mu treba nejaké vitamíny alebo tak, že by sme ho, neviem presne, ako si to povedal, ale že by sme ho celé mali brať, no proste inak. Ako máme brať to posvátne. Naše tělo? Protože zase spousta lidí se upíná k tomu vyššímu já, vědomí, božství a tělo jako by bylo mimo. Tam je potřeba to brát, že i to tělo je stejně posvátné jako to božství, to vyšší vědomí. A když ho do toho takhle zahrneš a dáš tam, jak jsme se bavili, tu léčivou moc, že to božství má, že neustále tě udržuje v tom dobrém stavu nebo v tom, kterém je potřeba, tak ti to pak funguje a nemusí se zabývat jednotlivostmi. Čiže si nám nastaví, že moje tělo je tiež v tom božom. Přijmeš ho do toho božského. Ne, nastavit, ty si to vyloženě jakoby přijmeš a procítíš, že to tak máš. Mm-hmm. Dej mu tam tu lásku, ten pocit, tu úlevu, že ho už konečně bereš pod ty božská křídla, že už ho nebudeš vyhazovat, nebudeš ho soudit, že si kazí. To tělo taky potřebuje tu pozornost v tomhle slova smyslu, že je v bezpečí. Jo, jinak ti dělá neplechu, ono dává najevo, jsem nespokojené, protože ty mě nebereš do toho božství, ty mě dáváš jako pryč, ty se mě chci zbavit, třeba někteří to mají jako překážku. Mm-hmm. Tak pak reaguje podle toho. Mně se to potom, co jsem to vtedy počula, tam od teba, začalo ukazovat jako keby iba nějaký světelný plameň v celom těle, že jako keby tam zrazu ani nebyly orgány, len je v tom jeden velký tok světla. A že aj napríklad, keď moje niektoré dieťa začalo byť choré alebo mu niečo bolo, tak som si len povedala, alebo ho
proste zrazu uvidela, že je v ňom to obrovské svetlo a že sa to postaralo. A hneď akoby ani sa nerozvinula tá choroba. Áno. Ale není to o svetle, je to o tom, že tomu dáš vlastne tú posvátnou podstatu. To, co tam už vidíš, to už je jedno. No a není to špatne, nevadí to. Ale každý to môže mať inak. Mhm. Tak ja ti ďakujem, mne ja úplne som šťastná, nadšená, verím, že aj diváci budú. A keby si, buď ešte ak chceš niečo povedať, alebo potom môžeme tú meditku dať spolu, to bytie. Ja myslím, že povídání už bylo dosť. Takže dáme tú meditaci. A odporúča, že máme mať zavreté oči, alebo sa máme na teba pozerať? Jak kdo chce. Většinou doporučuji, ať si každý zavře oči a tě v tom svém. Ale nezakazuji, jestli se chceš mít otevřené oči, můžeš. Spíš doporučuji, aby si nastavila, že je úplně jedno, jestli něco vnímáš nebo ne. Stejně se to děje a mysl tomu nemůže zabránit. Áno, ale ja musím povedať, že keď sme sa stretli naživo, takže ja som naozaj cítila v tvojom poli úžasné pocity. A budeš robiť, keď sa to všetko otvorí, máš v pláne robiť živé veci? Áno, určite. Ale musíš uznať, že nejakí ľudia, ktorí sú buď tvoji priatelia, alebo takí ľudia, ktorí sa s tebou fyzicky stretávajú, že tam to ide veľmi rýchlo, tie zmeny. Je to tak. Niekedy áno.
Já myslím, že to takhle stačí. Děkujem. Stačí. Hlavně si to nezavíry. Jo? Některá mysl pak dělá, teď máme hotovo a můžeme se zase vrhnout do toho utrpení. Takže neber to, že to bude pokračovat dál. Je to hlavně pro ostatní, ty to třeba dělat nebudeš, ale je potřeba si všimnout takového zvyku. Teď jsem třeba na besedě, teď mi je dobře, teď to skončí a mysl řekne tak. A jdeme se vrátit do starého a jdeme znovu to tady prožívat v tom starém. Takhle ne. Já můžete si to nechat každý. Tak verím, že sa stretneme buď zase v červenom stane, alebo na tvojich otiskoch. Určite, určite. Ja už som aj bola, aj rada zase prídem a viem aj viacerých terapeutov, ktorí vlastne k tebe chodia na otisky, takže ďakujeme ti, že môžeme byť s tebou. Ja ďakujem. Ďakujem ti, Jirko, a ďakujem, milí diváci, a teším sa na budúce. Ahojte všetci, ahoj, Jirko. Ahoj.